nebude asi bolen, vole. Možná jo. Jsem tam dal raka, rychle jsem to vedl. Tu já jsem zvědavej, vole, dejme, jestli něco chytne, když to takhle teče, vole. Ale ty broďáky byl dobrý nápad si vzít. Tak jo, zdarec lidi, dneska vás vítám opět na zahájení dravců, tentokrát jsem se viděl kámo s Davidem. A určitě se pokusíme něco chytit, tam na ty místa, kde jsme chtěli předtím jít, kde zahájujeme klasicky, tak se jít moc nedá, protože je zvedlá hladina řeky. Nevím, jsem natěšený, nevím, co dál vykládat. Komentovat, odebírat, přihlaste se do členství, bude tam teďka chodit dost videí. A doufám, že se uvidíme s rybou, takže těšte se bejci a David dneska chytne, co? Buď štipu nebo nemoc. A nebo nemoc chytnu já, že? Takže jdem na to. Ty vole, na rybu. Co, jelec? Tak, David zahájil. Co jsi to pocek, vole? Tak čus, ale první ryba. To je obrovská forma. Jo? To má tak 65. To právě to chtěl hodit před ním a to by to dostal. Jo, jo. Taky si protáhnu, jestli mi potom nepůjdou. Ty vole, je tam. Hej. Já bych nezahájil jelcem. Takže první ryba lidi aj pro mě. Jelec. Tak, počne se. Čus, dívej. Jo. Dár, bracho. Tak, zkusím tam pošlat znova. Si nebudu v té jámě zaparkovaný. Tak jo, samozřejmě na první zahájení si šáhnout na jelca, což je klasika ryba pro mě. Myslím si, že by je mohl chytat tady, abych měl nástražky na slunce a uvidíme samozřejmě, co se nám povede dál. Určitě sledovat, odebírat členství tam je taky, takže jedeme bomby. Jdu, nemám čas ani kouřit. Tak jo lidi, strašně to teče, tak doufám, že dneska něco chytnem, tyjo. David, vole, klasicky přijel zase o hodinu pozdě, možná o hodinu a půl. Tak jsem si říkal, dobrý, nebudu píp a počkám na ně. No, jdeme vyzkoušet dneska asi nějaký jezi. Uvidíme, jak ta voda bude týct, netýct. Jsem zvědavý, co se na zahájení všechno povede. Nástrahy jsem vám představil v live streamu, takže dneska bude kopec srandy. Další ryba. Davide, jak to děláš? Pěkný jelec, ale na horneta? Na horneta? Pecka, já ti s ním dám fotku, chceš? Počkej, vole. Jsem dal panorama a ty se... Dám jenom fotku. Dobrý. Plav si, bejku. Vidíte, jak jde. Čau, čau. Pecka. To je panej, vole. Congratulations. Prostý šli do podaného. Co? To horde tam měl dobrý šli prstý, víš? Tak jsi jantar, vole, a nevíš to vytáhnout, vole. David jde na další ryby. Já to budu házet tady do té jámy, no. Tak, teď jsem měl párkrát drb. A jdu si vyměnit nástrahu. Ty vole,
rybu. Co to bude, až to bude? Hej Davide, ta voda stoupá. Co schytil? Dvakrát mi to netrefil ten, normálně bolel mi to u nohy, vole, to bylo půl metra ode mě. Tak? Co viděl, no? Tak, dneska beru asi jenom jelci, že? Aha. Kauka? No, pěti žvík. Plav si bejku. Plav si bejku. Pocity lovce? Myslím, že jsem bolen. Bole nos? Tak chytneš dalšího. David vede 3-1 na ryby. Jaký to je pocit? Málem se z toho vyvrátil, jsem viděl. Lidá mi tady tlak normálně. Začíná se nám pomaličku zvedat voda, už má trošku mokrý batušek. A ty chceš jít brodit, vole. Zkontroluj to, jestli jsem to vytáhl včas. Co? Zavři ti. Papíry? Co vodě odolali? Tak to je dobrý. Mobil, vole, koupí znova. Jenom iPhone, který to pak šušnu. Prachy, bro. Co se tady stalo? Sám nevím. Je to vzniklo jako to bude. Šmiky šmik. Tak jo lidi, povedl se další tloušťák, čus brácho. Pecka. Nice, jdeme pokračovat. No, já jsem si mezi tím, co David 20 minut vymotává nástrahu z podběráku, chytil další rybu. Co ty, jak jsi postoupil? Co? Jsi to musel pustit hudbu uklidňovací. Jo. Ty vole, to bude trvat. Nechceš ten háček rozdělat úplně jako do mrtě? Nemám jiný druhý hák, víš? Malej. Tak budeš chytat na jinou nástrahu. Ne? Nikdy. Nikdy? Ty vole, jo, nádhera. Krásně za tím jel ten tloušťák. V tom proudu jsou silné jak prase. Počkám. Ukaž se a pak ti pustím. Takovou nástrahu, takový tloušťák, tu zbrácho. Už? Ty vole, po půl hodině, já jsem si... Po půl hodině, vole. Jo. Ty vole, ne, škoda. Možná váska nebo něco jiného. Kolik schytl ryb? Já taky. Teď jak jsi vázal ty, tak jsem chytl dva jelce. Ne. Jo? Já jsi prdel? Tak? No tak kurva. To ne, teda, jo? To musí bakat, vole. Takhle to nejde, já už vyhrát. To vidíš, 3-3, vole. Jdeme dál. Lidi, musíte si to užívat stejně jako my dva. Tak jo lidi, krátký info. Tak jak jsem vám na začátku říkal, že nepůjdeme na to naše místo, kde zahajujeme, tak David mě nakonec ukecal, že jdeme brodit. Takže aktuálně teče vždycky tak 2 kubíky, vole, teď jich teče 7, tak jsem zvědavý, jak to zvládnem. Pokud tohle video uvidíte, tak to dopadlo dobře, pokud ne, tak máte smůlu. Ty vole, tam je to zatopený, vole. Píč, nevím, jestli to půjde. Půjdeme tady dolů, ne? Takže držte palce. Sereš mě. Mě to docela šerpa, vole. Jo. Ukaž se, běž první, vole. Máš, za to, že jsi to tady vymyslel, překecal mě, tak máš prvotní šanci jako spadnout. No to se vůbec netěším. Doufám, že spadneš, vole.
Dobrý, vole. Podržíš mi to na chvilu? Zkusím na takhle hloubka. Budeš muset, vole, jít na bahno. Dobrý? Dá se? Mně stačilo asi, když jsem viděl, vole, že tady není moc hlub. Pišo. Bahno až na vajcá, vole. Teče to pěkně, co? No. Ti říkal, že tě mám strašně rád, vole. Jsi jo, že? Já jdem na to. Snažit se, vole, házet, vole, do těch břehů, vole, kde ty ryby se budou tlačit, vole, no. Musíme chodit, vole, spolem, vole. Oni budou v té mělčině schovaný, ty ryby. Sadím boty. No, kámo, vole, podle mě ani nedondem, vole, na to místo, kam chcem. To to táhne, vole. Že? Vole, tak kdybychom šli po kraju úplně. No, ale... Zpravo. Tak dala pojďme úplně. Tak dej si ke mně ten telefon, ne? No, to máš klíče, vole. A telefon asi bude kapsy. Já jsem prostě moc chtěl jít brodit. Já to tady mám prostě moc rád. Já vím. No. Jako vody je tady plná říť. Ale jak se mi tady toto povedlo? Fakt nevím, vole. Co když dám tady toto? Třeba mi to spadlo. Rychle zfungí, ono se to roztočí. Tak? No, ale je to nahoru. Nahoru, jo. Ježiš, ještě, že toho pana Nováka máme. No, lidi, abych to zhrnul, ušli jsme asi 100 metrů, nevím, jak půjdeme na zpátek, pěkně to teče. A zatím bylo asi nejúspěšnější těch 6 jelců, co jsme chytili dohromady, ne? David tam dal rapalku dvoudílnou. Jo, parmu podsekl, no. Omylem. Já se tady hezky sedím na stromečku a budeme zkoušet. Když tak ne, tak půjdeme na jez. Držte palce. Dave, ukaž nám rybu, prosím. Polez to ještě. Všecko. Mě to dalo taky zabrat, když jsem se vyškrával. Opři se pod běrákem. Ty vole, záběr první. Jo, jo. Konečně první ryba, Davide. Davide. Ale konečně na raka. Bude možná, nevím. Možná bolen nebo něco většího. Jo, konečně bude. No, pojď, pojď. Konečně pořádná zahajovačka, aspoň na moje poměry. První ryba. Nevím, co to bude, člověče, celkem to táhne. To vidíme. To nebude asi bolen, vole. Možná jo. Jsem tam dal raka, rychle jsem to vedl.
jako malý asi, jako velký asi nebude, ale nevím, se... Jo, ať to vytáhneme a ukážeme se to. Já nechci, aby mi zajel tam, víš? To nebude kapr. Co? Nevím, co to bude. Ale pěkně to bojuje. Vidíme, no. Já nevím, co mám dělat. Možná něco podseklý, jo. Nevím. Může to být do práku. Může by. Zahajovačka ze snů. Ale tak malý to asi nebude, jinak bychom to už viděli aspoň trošku. Ukaž se. No to bude jako panáš nebo? No jako jo. Tohle si bych být malý. Byl bych rád, kdyby ho viděl aspoň. Ty vole. Mě chce zajet tam na tu hranu, víš? Dělá teda lumi jako pěkně. Viděl jsi to? Co? Zdáte mu ne. A co to bylo? Co to bylo? Já jsem to kapr. Ale za hubu, vole. No to ty, jsi to zatím vzal, vole, na vzpítku. Ty vole, ale pěkný, vole. Ty vole, nebe. Tak pojď. No, ty vole. No, tak to dva, tak píšo na sítku, vole. No, ty vole. Mám podložku. Jo? Já ho dám zatím do vody, ať ho nemusím trápit. Lidi? Pěkně vyděranec teda. Že? Že? Přímo ty vole, do spodní písk, vole. Na rovnej hlavu, jenom. A pak, že samozřejmě neberou kapři na rachy. No, přál jsem si sumca, vole, ale co se dá dělat? Nemám pustit. No, kámo, mysleli jsme, vole, že jsi velký sumec. Ale kapr taky potěšil. Já jo, tak čuk, splav si. Čus, čus. Tak jo lidi, neskutečná raketice, místo sumce jsem dostal kapra, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Radci fungujou, trošku jsem zrychlil vedení a i takový kapři se chytají na řece. Takže jdeme pokračovat a trošku mi to vlilo energii do žil, že to dělám dobře a nary nástrahy fungujou i kapři. A teď toho sumce prosím. Jsou tam kameny? Jo. Tak, holky vole, teď si vás vychutnám. Pojď kopačka. Trvče. Podle mě už někdo byl, teď se podívá ty boty. Já si
ty vole, dívej, jak to tady nahání, ty okouní. Dívej, vidíš? Jak tady nahání ten okoun tu rybičku. Ty vole, to je hustý. No, už. Jo, dívej. No, pojďte, kluci. To tady jenom naháněl. Tak jo lidi, my jsme tomu dali dneska raketu, a i když bylo hnusný počasí, když pršelo, když byla zvedlá řeka, když ryby nebrali, tak jsme stejně udělali. Že? A uvidíme, jestli půjdeme ještě večer. Kdyby ne, tak samozřejmě děkujeme a všem přeji krásnou sezónu davců 2024. Ty taky samozřejmě, že? Jistě. Takže čus.